Ve dnech 2. až 4. srpna 2024 uspořádal cyklistický klub Duha Lanškroun mezinárodní etapový závod juniorů. Závod se skládá ze 4 etap. Celý závod měřil 240 km. První etapa měřila 71 km a vedla z Lanškrouna přes Nepomuky, Koburg, Horní Heřmanice do Coškytle, Strážnou, Tatenice, Lubník a zpět do Lanškrouna. Jeli se dva okruhy. Na okruhu byly vrchařské prémie na chudobě a na lásku. V druhém okruhu na vrchařské prémie na chudobě ujel Pavel Šumpík z Akademie Romana Kreuzigera. Rychle získal náskok, 2 minuty, který udržel až do cíle. Závod regionem Orlická v Lanškrouně je připraven. Jedná se o mimořádnou sportovní akci pro mládež do 19 let. V podstatě se můžeme pochlubit, že jsme jedni z posledních, kteří v České republice takovouto akci pořádají. Ke startu se přihlásilo 22 týmů ze 7 zemí. Na start se postaví 144 závodníků. Na programu máme 4 etapy. První etapa v okolí Lanškrouna 70 km, druhá etapa je časovka jednotlivců na trati Lanškroun Nepomuky a Lanškroun. Třetí etapa má start v Jablonem na Torlici, měří také 75 km a projedeme kopce v okolí Králík. A čtvrtá etapa se nazývá, podle ní se nazývá celý závod regionem Orlická. Navštívíme všechna města v okolí, Letohrad, Žamberk, Ústí nad Orlicí, Českou Třebovou. Na startu máme mistry zemí, mistr České republiky, Pavel Šumpík, závodníky z Belgie, Holandska, z okolních zemí jsou to Slovensko, Polsko, Německo, Rakousko a samozřejmě čeští závodníci. Myslím si, že připravení jsou tak jako normálně. Byl jsem na nějakých předsezónních soustředěních. Nějaký závody tenhle rok už jsem objel. A vyhrál jsi něco? Ne, to jsem nevyhrál. Chtěl bys tady vyhrát? Chtěl bych tady vyhrát, ale úplně to nevidím. Vlastně máme tady docela mladý tým, máme tady druhoročáky, kadety, potom vlastně dva juniory, tak uvidíme, jak se nám tady bude dařit. Na závod jsme se jako připravovali, ten program je jako docela dost bohatý, takže vlastně tím závodním programem jsme se jako připravovali na tady tenhle ten závod. Je to takovej menší vrchol sezóny, řekněme, protože ten závod je těžký. Je to vlastně každý junior to zná a chce tady uspět, takže uvidíme, jak se nám tady bude zařít. Lanškroun se mi líbí a do Lanškrouna jezdím už asi 6. rok, 2x do roka. Organizace od obou organizátorů je naprosto perfektní. Jako to, je to dělaný jeden závod pro vyloženě malé děti, což je snad v Evropě unikát pro tuhle kategorii tady pro juniory a oboj je na vysoké úrovni a ta krajina, silnice tady jsou moc hezký. Takže do Lanškrouna jezdíme už zhruba 20 roků jako s naším týmem Mapy Merida Kaňkovský. Lanškroun máme rádi, protože vždycky organizace závodu je na vysoké úrovni díky tady organizátorům, kteří ví, co dělají. My jsme semka přijeli s týmem Mapy Merida Kaňkovský juniorským, kde máme 6 kluků. Jo. Cíl v tomhle letošním závodě je získat aspoň 1 stupně v průběhu všech etap. Jo? Takže 1 etapu, když budeme na stupních vítězů, protože ta konkurence tady je vysoká. Budeme rádi, když obsadíme aspoň některé etapy stupně vítězů. Loni se nám podařilo celkově sice vyhrát, ale říkám znovu, ta konkurence je tady vysoká a uděláme všechno pro to, aby jsme nesklamali naše příznivce a naše sponzory.
máme vedoucí skupinu závodníků, kdo se dá být pro následující skupinu závodníků. Tak napadlo mě to vlastně na té druhé horské prémii, kdy vlastně se mi tam naskytla situace ujet a měl jsem to v plánu teda až v tom druhém kole, ale byla tady super situace, tak jsem toho chtěl využít a ujel jsem. A věříš si, že ti to takhle vydrží do konce? Jo, věřil jsem si, protože vlastně kdybych si nevěřil, tak to asi takhle neskouším a vlastně byla tomu hodně dobrá situace k tomu, tak jsem toho využil. Tak já bych se vám zeptal, aby tam je zbytečně, co říkáte v dnešní etapě, její náročnosti a jak se mu jelo? What do you want to say about this today's race and how you feel on the race and how it was at all? Race was very hard. I don't have a day today. I feel a little bit weak. Na otázku, jak se mu jelo, nám odpověděl, že dnes neměl úplně svůj den a nejelo se mu úplně nejlépe, cítil se trošku slabší, ale přesto dokázal to umístění, které jako dokázal. A pak na druhou otázku odpověděl, že samozřejmě chtěl vyhrát i tečkovaný dres pro vrchaře, ale samozřejmě bych chtěl samozřejmě i ten žlutý. Regionem Orlicka 2024. Druhou etapu závodu Regionem Orlicka, která se jela v sobotu 3. srpna, byla časovka na 9,2 km. Etapu vyhrál Pavel Šumpík časem 11:00:21. Pavel je juniorský mistr ČR v časovce. Jeho vítězství se předpokládalo. Thank you.
Těsně dostal výsepok, 11 minut na této trati a v závěru, jak jsem říkal, hodně foukalo. A Matěj Kmenta předával samozřejmě dresy, ceny, krásné ceny a váš potlesk. A máme místo druhé. Job Milenštejn, 11.22 sekund, takže po 22 sekund zaostal za vítězným panu Šupinkem, holandský závodník. Také předvedl vynikající výkon. A na místě třetím Bartosz Lisła, Polsko, 11.41, takže o 19 sekund zase za druhým místem. Nejlepší časovkáři dnešního dne, jak jsem říkal, tam se měnily trošku podmínky. A váš velký potlesk. Kluci, děkujeme. Děkujeme za vaše výkony. Tak, samozřejmě. Force. Taký talisman závodu. Já rád osobně, protože všechny pamatuju v té závodní éře, hrozně rád vidím, takže Karel Vávra, který nosil v závodě míru nosil žlutý trikot, takže jim patří moc velké poděkování a ti mladí by na to neměli zapomínat, jaké úspěchy dosahovala naše cyklistka. Takže co tam máš ještě připraveno, co bys tam mohli říct divákům? Já také čekám na pana Určitě tradičnímu řediteli závodu. Jirko, jak jsme na tom s časem? A Peti se zeptám, kdy začneme předávat jednotlivé trikoty. Koty jsou předaný, závodníci se oblekli, my vám je představíme na startu a můžeme s tím začít. Dobré odpoledne, já vás všechny zdravím a vítám v Jablonem. Slamá krásná slova, snažíme se, co nám to jde, budovat malebné městečko, zachovat to, co nám přeci a ještě to více rozvíjet. Takže po loňském roce, kdy jsme tady stáli pod deštníky, tak vidíte, že Jabloný se na vás umí i usmívat. Dnešní den nás sluníčko opravdu těší. Třetí, poměrně náročnou, to bylo dnes, věřím, že to nehrozí, to jsme si odtudy včera v tom dešti. No a máme se třeba na těch dalších pozicích, takže je o co závodit, je o co bojovat. Takže věřím tomu, že dnes uvidíme pěknou, velice pěknou. Po startu pojedeme volnou jízdou. Piták jako zatím nejlepší závodník v té mladšího věku. Tak jo, Pavli, moc děkujeme, je to naše spása vždycky, takže v pohodě. No a přátelé, pomaličku se všechno připravuje.
protože my pak budeme také muset skočit. Tak Jirko, místo druhé a tam Pradáč, závodník pražské Dukly. Dukla si také vede skvěle, no i fandy na trati. Takže opravdu skvělý tým. A místo třetí, Lebl Jakob z týmu Bak. Takže kluci oslavují, umístím svého borce na pódium a myslím si, že právě. Kdy v té vedoucí skupině máš potlesk, přátelé, pro nejlepší trojku té odpolední bojové etapy. A kluci, děkujeme za vaše výkony. Takže Roman Kreuzinger Cycling Dukla a tým Haku na místě třetím. Řetkovou, kde je rychlostní prémie. Honza vzpomíná, to je na 61. kilometru a pak přes Příorac, Horský kopec, Česká Třebová, kde... Aktuálně je nás tady asi 25-26 motorkářů. Na závody jezdíme tenhle rok docela často, máme nějakých 16 akcí za tenhle ten rok. A jak se to dělá tady s těma cyklistama, mladejma? Co ukazněné? V podstatě máme zkušenosti, že čím je cyklista zkušenější, tím to je pro nás lepší, protože mají to zažitý ten náš systém, vědějí, proč tam jsme. Takže tady to je takový standard. Závod regionem Orlická je pro mě srdeční záležitostí, protože jsem tady vyrostl, byl jsem tady tenkrát ve středisku vrcholového sportu. Pak jsem tady bydlel dalších 25 let a hrozně rád se sem vracím. Jo? A samozřejmě ty trasy tady znám a je to nádherný závod, musím říct. Jo? Jak trasama, mezinárodní konkurencí a myslím si, že je to i dobře zorganizovaný.
Jak ta dnešní etapa? Bylo to těžký? Tak byla hodně těžká, vlastně byla to nejtěžší etapa z těch všech, mi přišlo a bylo to znát. Už zároveň, že to byla poslední etapa, že už to byl nasčítaný ta únava z těch předešlých dnů. Jo, a když to rozhodl, kde jsi mu jel? Tak vlastně bylo to tuším 10 km do cíle na vrchařské prémii přes Kuhrov. A co ti čeká teďka za další program po těchto závodech? Teďka bych měl mít chvilku odpočinek a potom týmové soustředění, ale všechno už to směřuju přípravu k mistrovství světa. To je kdy a kde? To by mělo být na konci září v Curychu ve Švýcarsku. Místo druhé, Adam Bradáč, Pražská Dukla. A vítězem dnešní etapy se stává Pavel Šumpík. Pomáklo si to cycling team. My jsme stále čekali na vítěze a Pavel se tady objevil, jako kdyby padl z nebe. Žádné ovace, nic, lidé koukali, co se děje. A on přijel opět s náskokem sám do cíle. Takže velký potlesk. Kluci, děkujeme za tu parádní dnešní etapu, již nebyla vůbec jednoduchá. A místo páté, Ale Lipman, Rexonix Kovo Praha. Místo čtvrté, Matěj Piták, Mapei Merida Kaňkovský. Místo třetí, Adam Bradáč, Team Dukla Praha. A místo druhé, Job Nivelstein, Westplank Mill, holandský závodník. Jediný cizinec, a to dva zahraniční závodníci. No a na nejvyšší stupínek vystupuje Pavel Šumpík, Roman Kreisel, Cycling Team, ten jsou mistra České republiky. Neskutečný výkon tohoto závodníka, neskutečný náskok tohoto borce na letošním 38. ročníku Jürgene Modlicka, který se, přátelé, zapsal opravdu do historie. Ty etapy byly po vteřinách, vždycky jsme tady hodnotili a třeba v té poslední, že se bude rozhodovat, vteřinky rozhodovaly. Teď, přátelé, neskutečný náskok, 4 minuty 31 sekund. Na druhé místo, takže obrovská gratulace, opravdu obrovský výkon, kluci, děkujeme, celá ta desítka. Takže prosíme vítězný tým, aby nám nastoupil. Nastupte nám až na tribunu, aby vás mohli vyfotit. Takže nastupuje nám vítězný tým. Já jenom přidám, že na druhém místě se umístila Dukla Praha, třetí Mapei Merida Kaňkovský. No, to je nápad, no. Ještě bych se chtěl zmínit finanční náročnosti za prvé a za druhé administrativní náročnosti. Takovýhle akce potřebuje zhruba 20 razítek na to, abychom mohli používat zvláštní užívání komunikací v Pardubickém a Olomouckém kraji. Na to je potřeba souhlas prezidia policie České republiky, krajského ředitelství policie, všech majitelů komunikací od ministerstva dopravy přes ředitelství silnic a dálnic, krajské úřady obou krajů, pověřený úřady, zkrátka administrativně velice náročná záležitost a zaplať, nevím, koho bych jmenoval, že zatím jsou nám úřady jaksi nakloněné a i když je v okolí Lančkrouna jako velice složitá dopravní situace, tak nám tuto akci, opakuju znova, mimořádnou sportovní akci nám
všechny úřady vyšly vstříc a povolili nám to. Musím poděkovat policii České republiky, městské policii, dobrovolným hasičům a dobrovolníkům dobrovolným pořadatelům, díky kterým tuto akci můžeme pořádat.